Takže dobrý večer. Já myslím, že takhle na začátek je ideální, že půjdeme na pivo. Co? Ale na to nejlepší, jo? Protože třeba, já nevím, jestli jste to věděli, ale existuje soutěž o nejlepšího výčepního roku. Já jsem to třeba nevěděla. Ale my jsme na té nachmelené legraci byli. Teda takhle my ne, ale Tomáš Kraus. A vy si na to teď můžete podívat. A je to tady, přátelé. Opět se začne skloňovat filmový festival ve Varech. Mají před sebou 58. ročník a za sebou první letošní tiskovou konferenci, kde samozřejmě nechyběl ani Jiří Bartoška. A protože k tradici filmového festivalu ve Varech patří i to, že každý rok podpoří nějakou nadaci, a protože letos je to nadace hokejisty Jakuba Voráčka, tak jsme se ho našli během focení charitativní kampaně a Jakub nám prozradil jednu věc, která se rozhodně dneska zařadila na seznam zpráva dne. No a pak je tady poslední zpráva dnešního Showtimeu, a to je to, že zítra pro vás taky budeme mít aktuální věci a věci, které vás budou zajímat. Tak u toho buďte, hezký večer.